levá 5, 80, levá 6, utáhne hned, 80, levá 6 kolej, 30, pravá 7 plus delší, váže levá 6 a 5 plus dlouhá drž, 80, pravá 7 středem 7 minus dlouhá, 7 minus, ano, 7 středem 7 minus dlouhá, váže levá 6 plus později, 80, levá 6 7 minus středem, 70, pravá 7, váže pravá 6 utáhne klouže, 40, levá 6 bacha, 150, horizont 20 levá 6 short, 80, pravá 4 přes horizont drž, 60, pravá 2 100, levá 3 utáhne 6 minus delší in, váže pravá 6, 70, pravá 7, 20, levá 7 minus středem, 30 pravá 6, 20 levá 3 6, 30, pravá 6 pravý a levá 5 plus a 5 plus, 40 levá 6, 80, levá 4 drž 120, levá 4 plus 70, pravá 5 utáhne 7 minus výjezd most, 40, pravá 6 utáhne delší kolej, 80, levá 7 minus a pravá 7 kolej, 40, levá 4, 50, levá 6 plus 6, 153 oči, aha. Levá 4 a pravá 6 7 open, 70, levá 7 minus, 60, pravá 8 minus možná štěrk, váže levá 7 kolej bacha, aha, 60, levá 5 plus, 82, levá 5 plus 50, pravá 8 minus, 8 sumpu, 40, pravá 5, 30, levá 7, dlouhá, dlouhá, váže pravá 6, 10, pravá 7 plus, váže levá 7 minus, 71, pravá 7, hned levá 6, 70, levá 7 minus, 6 a utáhne 5, hned pravá 6 plus, 30, levá 7 minus, 60, levá 5 plus, hned pravá 5 plus, 60, pravá 8 minus, utáhne. Váže levá 5, aha. 20 pravá 5 pravý, váže levá 4, 30 levá 2 6 plus, váže pravá 7 plus, váže levá 6 utáhne 7 minus, 7 bacha štěrk, 40, pravá 6 plus pravý bum, váže levá 6 minus delší 20, pravá 7 minus utáhne, 10, levá 7 minus delší, aha, 60, levá 5 minus 40, levá 6 utáhne hned, váže levá 6, váže pravá 7 plus delší, váže levá 6 utáhne 7 minus později, 30, pravá 7 dlouhá, dlouhá, 50, levá 7 minus short, 60, pravá 6, 10, levá 7, váže levá 6, 20, pravá 7 minus, 30, pravá 6 plus 20, levá 7 utáhne hned, 30, pravá 8 minus, váže levá 6, utáhne 7 minus open, 40, levá 5, váže pravá 2, utáhne 5, váže levá 5 plus 40, pravá 4 plus dlouhá, 30 hned levá 7 minus, 20, pravá 8 minus kolej dlouhá, aha, váže levá 2, 6 klouže, 80, levá 4, 4, 20, pravá 6 a levá 6 utáhne 6 plus, váže levá 6 minus, váže pravá 5 středem 5, 30, pravá 5 minus, 72, levá 7 minus,
32 kolej, levá 6, 72 oči, levá 7, 10, pravá 7 utáhne, váže levá 7, 120, pravá 6 plus, 20, levá 5 plus delší 60, pravá 7 plus travy, 30, levá 6 a do levé 4 dlouhé, 5 plus 40, levá 5 plus a pravá 7 minus, váže levá 6, váže pravá 7 plus travy, 40, levá 7 plus později, 201 očí, levá 7, váže pravá 7 plus, váže levá 6 plus, váže pravá 6 kolej, váže levá 5, 80, pravá 8 minus open, 80, pravá 8 minus open, 50, pravá 5, 30, levá 6, utáhne 7 minus a 6, 42, do levé 6 plus, váže pravá 5 kolej, 20 levá 5 plus kolej a pravá 5 plus strany, 40 levá 3 utáhne 5 plus in, váže pravá 7 plus, 60, pravá 6 travy short 101, levá 5 a utáhne 8 minus, 203 oči, levá 6 kolej short, levá 6 kolej short, 81, hned pravá 6 plus travy, 30 pravá 6, 40, pravá 7 kolej, váže levá 6, 30 levá 3, 8 minus, 30, pravá 5, 71, pravá 7 minus zeď, 30, levá 5 plus 40, pravá 7 úzká, 7 minus, 40, levá 6, 7 plus, úzká moc bacha, váže levá 6 minus, 61, pravá 7 minus dlouhá, a levá 4, 4, 62, levá 6 plus předem delší, váže pravá 7 bacha a utáhne 8 minus, 50, pravá 6 minus 70, levá 7 minus předem moc ven, 251, 4 oči, pravá 6 štěrk a levá 9. Levá 500, pravá 350, pravá 6 plus a levá 6 a pravá 6 plus předem 60, pravá 7 minus pravý vpravo a levá 5 plus utáhne, váže pravá 6 plus štěrk bacha 60, levá 2 přes horizont utáhne 382, levá 3 přes horizont kolej delší 50, brzda levá 6, 8 minus most dlouhý, 6, 8 minus most dlouhý, dlouhá, váže pravá 4, 60, pravá 5 plus, váže levá 2, 70, pravá 5 plus 70, levá 7 minus, 50, pravá 6, 6, váže levá 5 plus, 30 levá 6 minus pravý kolej, 60, levá 3 dlouhá, dlouhá, utáhne 4 plus štěr kolej 70, levá 2 drž 123 kolej, pravá 7 přes horizont štěrk, váže levá 6 open dlouhá, 40 pravá 8 minus, utáhne klouže dlouhá. Bacha, váže pravá 5 předem 50, levá 6 pravy,
70, pravá 6, brzda 20, pravá 7 minus kolej, 50, levá 8 minus delší, 80, pravá 4 utáhne 6 minus kolej, váže levá 6 plus kolej, váže pravá 6 minus středem delší, 20, levá 5 pravý, 70, levá 5 30, pravá 6 minus a levá 6 plus pravý sumpu, 121 kolej, pravá 5 plus 30, levá 4 kat 60, pravá 2 7, váže levá 6 plus 40, pravá 4 delší 61, pravá 7 minus 80, levá 7 dlouhá kolej 71, pravá 7 minus utáhne short 61, kolej, pravá 7 kolej, váže levá 3 7 plus, váže pravá 7 minus, 10 levá 6, váže pravá 7 open, váže levá 6 plus štěrk delší, do pravé 6 a levá 3, 82 4, brzda dřív, levá 7 voda, klouže úzká, 60, levá 7 plus předem, široká moc, 122 do cíle, levá 3 přes horizont drž. 11:45.